Příjemný dobrý den z televizí MVTV. Nezadržitelně se blíží období, kdy všichni půjdeme zase k volbám. Já vím, že u nás v Čechách se k volbám chodí podle názoru veřejnosti poměrně moc často, ale tyto volby jsou pro vás, pro občany, hodně důležité. Budeme volit do zastupitelstev obcí a měst. Proto jsme se rozhodli s televizí MVTV spustit takový seriál rozhovorů s lidmi, kteří budou kandidovat za různé politické strany a hnutí. Hned v úvodu musím říct, že těch pořadů bude poměrně mnoho. Věříme, že přijdou lidé z Františkových Lázní, z Chebu, Hazlova a samozřejmě také z Aše. Nejdřív v úvodu musím říct jednu důležitou věc. Dnes tu mám dva kandidáty, ale jeden je tu jako náhradník, doufám, že se neurazí. Měl zde být zástupce strany SZSP, což je strana zdraví sportu a prosperity, abych to neskazil. Dostali jsme tiskové prohlášení vzhledem k neobjektivnímu jednání MVTV. S touto stranou organizace až nebude se zúčastňovat politických debat a konfrontací s MVTV, pokud nebudou s dostatečným předstihem jasně dané podmínky a témata předpokládaných diskuzí. K tomuto rozhodnutí dospěl výkonný výbor této strany na základě opakované neobjektivní telefonní komunikace s Miroslavem Všetečkou. To jsem já z kandidáty této strany. Musím říct, že jsem mluvil pouze s jedním kandidátem, ten přislíbil účast, ale bohužel asi výkonný výbor rozhodl jinak. Pojďme tedy za kandidáty, kteří zde jsou. Tím prvním je Jiří Červenka za ODS. Dobrý den. Dobrý den. A tím druhým je místostarosta Aše Pavel Klepáček. A vy jste za jakou stranu? Dobrý den. Dobrý den. Jsem za Hnutí pro sport a zdraví. To je hodně podobný název té straně, která odmítla účast. Nebyl jste takhle náhodou v té straně? Já mám takový pocit, že jste byl v té straně, která s námi nechce mluvit. Ano, byl jsem členem za minulé volební období, nebo za současné ještě volební období této strany, ale protože jsme se názorově neshodli, takže tuším, že někdy na začátku letošního roku jsem se s touto stranou rozešel a právě proto jsem založil, nebo s mými kolegy jsem založil místní organizaci Hnutí pro sport a zdraví. A vás se, pane Klepáčku, ještě zeptám, co říkáte té reakci SZSP? Já to komentovat nebudu. Pane Červenko, co vy? Strana zdraví, sportu a prosperity odmítá z důvodu neobjektivnosti. Ani jeden z vás nedostal dopředu témata ani otázky. Já si myslím, že by to nebylo korektní, protože pak lidé se na odpovědi připravují, působí to příliš formálně. Co vy říkáte tomu, že odmítli účast? No, já se přiznám, já jsem čekal, že zde konečně bude zástupce této strany, protože z tisku, z doslechu, od lidí jdou prostě názory a já jsem byl strašně rád, že sedneme před kamery, protože já si nedovedu představit, kde jinde, než při zapnuté kameře, je to úplně naživo, je to live, je to reakce člověka z masa, z kostí, politika, občana. Prostě já si myslím, že to byla ta největší příležitost. Osobně se přiznám, že jsem se tak trošku těšil, protože to, co já slyším a čtu, tak já tomu v podstatě v některých fázích nemůžu ani uvěřit. Takže já jsem rád, že je tu Pavel Klepáček, kterýho si vážím jako místostarosty, kolegy z rady. Ale byl byste radši, kdyby tady byl kontroverznější politik nebo budoucí politik? No, já nechci dělat kontroverze. Já prostě se chci bavit s lidma z očí do očí a není nic lepšího, než sedět před kamerou. A když mi někdo řekne, že chce znát témata a že chce znát otázky, no tak to je jako za bolševiků, že jo? To sem nikdo, já nemusím chodit. To mi to teda můžou napsat, já to sem pošlu a nějaký redaktor to přečte. Ale já prostě se spíš jako čekám a jsem napnutej, co bude, co se zeptáte a tak si myslím, že ty lidé, občani, kamarádi, přátelé, spolubydlící, sousedi, tak co nás neznají, tak nás budou moc aspoň trošku poznat. Já se vás, pane Červenko, rovnou tady zeptám. Kandidujete za ODS. ODS je teď trošku na pranýři politických dějin. Jak to vnímáte? Tak politika je nahoru dolů. To, že někdo je úspěšný a nahoře v politice, znamená, že v příštím období bude taky neúspěšný a že ho vystřídají. To znamená, určitě každý z nás věděl, že jednou nahoře, jednou dole.
Já jsem zakládající člen od roku 1990, byl jsem na zakládajícím sjezdu, já jsem řadový člen, zůstanu řadovým členem a já říkám, my faši neděláme politiku, děláme práci pro město a co víc, my máme to štěstí, že 4 volební období byla ODS rozhodující silou při směrování města. Takže to, co se děje ve vrcholné politice ODS, mě mrzí, vadí mi to, nesouhlasím s tím, ale to, co se děje v komunální politice, je na jiných principech a já jsem na to i pyšnej, že tady takhle působíme. Pane Klepáčku, měl jste někdy ambice dělat velkou politiku? Neměl jsem nikdy a ani je nemám. Je tedy váš post místostarosty vrcholem politickým? Pro mě ano. Pojďme za vaším volebním programem. Vám bylo, nebo městu bylo vyčítáno, že se nedostatečně staráte o sport, o sportoviště, o sportovce jako takové. Vy jste se několikrát ohradil v tisku, že to není pravda. Vy jste se dokonce ohrazoval na jednáních vaší bývalé strany. Stojíte za tím vaším názorem? Je to tak? Stojím si za tím názorem. Myslím si, že všeobecně sport v Aši zde za posledních, já nevím, 6-7 let byl podporován nadstandardně oproti ostatním odvětvím a jsme za to rádi, nicméně chceme v tom i nadále pokračovat a proto kandidujeme. Kandidujete, mluvíte o pokračování podpory sportu. Vzpomenete si teď třeba hlavní prioritu, co bude podporou sportu v příštích 4 letech? Tak už dlouhodobě bylo slibováno kuželkářům, že se zde vystaví 4 dráha a to je taková naše priorita v oblasti sportu. Říkáte to na kamery? Tak jako závazek. Je to závazek. Jsem rád, že to budou vidět i zpátky panu Červenkovi. Vás se taky týkají určité kontroverze a ty souvisí se společností, kde je 100% vlastníkem město Aš, a to jsou Ašské lesy. Mnoho mrmlalů říká, že Ašské lesy už z názvu by neměly provozovat něco kolem sportu a budov. Vy máte ve své správě mnoho sportovišť. Je pravdou, že ta sportoviště doznala velkých změn pozitivních, ale řekněte sám, je správné, že Ašské lesy spravují sportoviště? No, já si myslím, že to správné je, protože když vznikaly Ašské lesy, tak si všichni pamatujou, že vznikly proto, aby se postarali o rozvrácený lesní hospodářský celek města Aše. Zavedli vyrovnané hospodaření v lesnictví. To se prostě podařilo, na té cestě vznikla řada přátel, vznikla řada nepřátel, ale současně jako první přidaná hodnota byl lyžařský areál, kde jsme na základě naší iniciativy skloubili invenci sportovců, lyžařů, podpořili jsme je, scelili jsme je, vytvořili jsme pro ně rámec a oni odevzdali tu svoji práci, tu nadstavbu na tom areálu. A tím vlastně vznikl model, kdy při té lesnické práci vznikl sektor, neboli chcete-li divize, která se stará i o sportoviště. A ti ale lidé, já vám skočím do řeči. Právě třeba lidé kolem Jiskry Aš vyčítají, že vy vlastně tím, že jste začal fušovat, když to tak řeknu, i do sportu a vlastně i do fotbalu, že jste to udělal záměrně, že jste se rozhodl zničit tělovýchovnou Jiskru Aš. Jak odpovíte na tyto invektivy? No, já vám odpovím jednoduše. Já jsem vyrůstal na vesnici a babička s dědou mi říkali, kdo chce pracovat, tak pracuje. Kdo nechce pracovat, hledá problémy, aby to nešlo. A nebo když někdo něco vymyslí, tak jenom hledá pro to, proč to vymyslí. My prostě to podle mě děláme tak, že neškodíme, nekonkurujeme, přicházíme s lecčím novým, ale jako správci a hospodáři se čestně postavím, podívám se komukoliv do očí a řeknu, že se o to spadáme dobře. To, že někdo, a teď mluvíte o Jiskře nebo jejich představiteli, to chápou, jako že je to proti nim, mně je jich líto, ale na druhou stranu, v tom procesu já s nima ztrácet čas nebudu. Já mám rád lidi, s kterými si podám ruku, jdeme budovat. Nemusíte mít úplně stejný názor? Tím líp, jako lidi, to se říkalo bouře mozků, pohádat se, vynadat si, ale rovně se zvednout a jít dělat. A to, že my to tak děláme, tak o tom svědčí ten stav sportoviš a myslím si, že i klima v tom městě a ve vedení města, že to je tak správně. Ještě abych to upřesnil, tam to nebylo daný tak, že Ašské lesy chtějí provozovat sportoviště, ale vedení města rozhodlo, že tuto
činnost budou vykonávat Ašské lesy. Teď jste to tedy uvedl na pravou míru. Pane Klepáčku, pojďme za konkrétními volebními programy. Ten váš se bude opírat zřejmě opět o sport, ale je ještě něco navíc, co byste mohli vašim voličům nabídnout? Ty priority jsou samozřejmě sport a zdraví, ale dále tam máme samozřejmě i oblasti běžného života, to znamená prosperita regionu, péče o občany, to znamená další rekonstrukce komunikací, rekonstrukce parků, chodníků. Budete pokračovat v tom nastartovaném, co jste vlastně začali? Chtěli bychom v tom pokračovat, protože si myslím, že se udělalo za poslední období velký kus práce. Je to vidět a hlavně pro ty návštěvníky, kteří dorazí do Aše po nějaké delší době, tak od těch slýcháme velikou pochvalu za to, jak se Aš mění k lepšímu. A my bychom v tom chtěli nadále pokračovat. O vás je známo, že jste velkým sportovcem. Nevadí vám, kdybyste byl znovu zvolen, že nebudete mít na sport tolik času? Vadí mi to, ale jsem s tím smířený a takhle jsem to vydržel už vlastně 8 let a v případě, že bych byl zvolený, tak s tím počítám i do budoucna. Pane Klepáčku, vy ještě navíc jste takový člověk, že jste bez skandálu. Teď nevím, jestli to je dobře nebo špatně. No. Nás by samozřejmě jako televizi potěšilo nějaký drobný skandálek. Chcete na sebe prozradit nějakou slabost? Máte vůbec nějakou slabost? Ani na sladký nejste? Nebo? Na sladký určitě jsem. A nevím, jestli to je ale špatně nebo dobře. Zatím se snažím udržovat fyzickou kondici. A i když se to postupem času horší, tak snad to není až tak katastrofální. To pan Červenka, to je jiná káva. Kolem vás se točí různé fámy, různé zvěsti. Mnoho z nich se nezakládá na pravdě. My jsme některé ověřovali, ale i u vás se zastavíme nejdřív u volebního programu. Čím se bude lišit program komunálních voleb ODS oproti předcházejícímu období? Já si myslím, že se liší v tom, že my říkáme, že nejdeme dělat politiku, jdeme dělat práci pro město a liší se to v tom, že za námi je vidět výsledek práce. Naši kandidáti jsou jasně čitelní, jsou to členové rady, členové zastupitelstva, předsedové komisí, členové výborů. Jsou to lidé, kteří pomáhali současnému vedení, to znamená panovi starostovi, panovi místostarostovi, aby tohle město řídil tak, jak vypadá. A to my chceme podpořit a budeme tomu věnovat všechno své úsilí, pokud budeme zvoleni. Je někdo nebo něco, nějaká strana, s kým nejste ochotni spolupracovat? U vás se mluvilo o KSČM, ale není komunální politika trošku o něčem jiném? Ta komunální politika rozhodně není o tom, že strana ideologie a my nemáme problém s nikým, s kým se spojíme ve prospěch věci, ale i v té objektivní kritice, i v tom, aby řekli, hele, takhle to nejde nebo takhle to jde. Nemůžu říct, že bychom byli proti někomu vyhrazeni. Máme trošku problém se stranou, která je v okolí Jiskry, jak se chová, to nakonec vidíte všichni a řeči, báje, pověsti, přívlastky, přílepky, já nevím, kde si, co si a pak z očí do očí si tady máme bavit a oni tu nejsou, takže to nezakládá na to, aby jsme mohli sedět u toho stolu, ale přesto říkám, i to jsme schopní. A vaše slabosti jako člověka? Já vím o vás, že jste vášnivý myslivec, vy jste taky přišel z lesa rovnou sem k nám do studia. To je pravda, no. Ale já přišel z lesa, protože máme kontrolu z krajského úřadu, takže jsem přišel takhle. Slabost, já jsem člověk z masa kostí, mám řadu slabostí, ale jednu velkou mám, která se relativně otáčela proti mně, nebo otáčí, to je to, že rád někomu něco dám a rád někomu vyhovím a jako vyčítají mi, že se často i rozdávám. Takže pomoc se vždycky vymstí. Se to vymstí, jo, protože příklad Jiskry. Já jsem ze svých zdaněných peněz Jiskře sportovcům daroval skoro 1 000 000 korun. A ti lidé mě ujišťovali, že mluví o mě slušně, že mám jejich podporu, že mluví s těma sportovcema, protože já nemám čas mezi ty lidi chodit. A já jsem nakonec zjistil, že jsou to lidi, kteří mě tady nejvíc pomlouvají a píšou na mě různý anonymy a dělají, takže i s tím se musím na městě vypořádat. A nemám problém a nemám v srdci nějakou prostě nenávist, zlobu, nemám. A pokud ti lidé budou zvoleni, jsem připraven s nima spolupracovat.
Tolik naši první dva hosté. Já si myslím, že se s nimi ještě před volbami uvidíme. Vy nám pište na adresu, kterou právě teď uvidíte v dolní části vašich monitorů či televizních obrazovek, koho byste v našem předvolebním speciálu chtěli vidět. My se na vás těšíme a 100% buďte s televizí MVTV.